Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Red Dead Redemption Warhammer, tentokrát z Let's Play za bestie. Jsme skončili minulé zajímavou tady situací, kdy Brokel obléhá frakce zbouřenců chaosu. Chaos na 65%, tak tady zřejmě vznikly dělenci zbouřenci. Je teda zajímavý, že na ně můžeme zaútočit, přičemž my jsme jakože splozen, my jsme jakoby frakce chaosu, nebo jsme takový ty jakože děti chaosu, v podstatě ty bestie. Zajímavý, že spolu můžeme válčit takhle. Jak jsou tam, jsou tady nějaký vztahy? Nejsou, že jo, tady žádný vztahy. Dobře, já jsem právě přemýšlel, jestli zaútočíme rovnou na Brokel. Které si to vůbec půjde. Malagor anebo Kazrak. Ty kráso, Kazrak je trošku pomlácený, helejte se. Jo, a my nemůžeme ale útočit na Brokel, protože je už v obležení, takže bychom museli prvé zaútočit na... Na tohle parchanta. A ona samozřejmě můžeme se na to vrhnout a trošku je tak říkajíc lidově rozjebat, ale já si myslím, že úplně asi nejvhodnější řešení teďka bude vyčkat. Máme nějaký peníze. Peníze využít na stavbu splozenců. Na stavbu Cigora i... Tohle máme upgradenutý, máme to... Tady to nemáme upgradenutý. Ale my potřebujeme prvé vylepšit tábor, že? To je, na... to je až na 5, my tady máme teprve 4, OK. Takže postavíme tohle u Malagora. Splozence postavíme tady. Ej, dáme jámu hrůzy. Výborně. A odklikneme kolo, budeme doufat, že nám nezmizí vák. Ou! Oh. To je ještě jedna velká armáda. Ou! Oh. Jedna velká armáda. Tam jsou tři velké armády. To do prkínka zelenýho. I refuse. Tři moždíře. Říští průkopníci. No do prdele, tohle je masakrozní armáda. Ty vole. Tři hrdinové. Velký meče, jako... Toto o tohle, ta... Oh, shit. Počkej, my máme vlastně dva vágy, ty vole, já jsem zapomněl, my máme dva vágy. Oni jsou dohromady, co, tady spolu. Když by... Pičky. Ty krása, tady se to začíná nějak brutálně komplikovat. Tady se to začíná nějak těžce komplikovat. Tam se samozřejmě nedostaneme. Můžeme zaútočit na tohle, jenže toho podpoří tohle. Vojsko, to by byla teda brutální bitva, ale jako asi bych ji vyhrál z hlediska toho přepadení, že jo, to možná jako no, my máme slabý jednotky poměrně, my nemáme zas tak silný jednotky, my máme poměrně slabý jednotky, ale i kdybychom je porazili, tak pak nás může dorazit tenhle Yoda. A to se mi úplně nelíbí, helejte se, abych se jako přiznal. Takže my to musíme nějakým způsobem tady uhrát. A my to uhrajeme asi ve stylu, jakože se pohneme. A pohneme se asi... Počkej, to je Malagor. Ten má 17... Jo, jenže ten zase nemá to.
Ten zase nemá ty jednotky úplně vyléčený. Tak, do táborového postavení. Co kdybychom vágy využili? Abychom tady, protože oni brzo můžou zmizet, tak co kdybychom je využili takovým způsobem, že bychom se zbavili Kylase? Že zase mi to přijde jako takový docela zbytečný to posílat na Kylase, když Kylas bude bojovat s nima a oslabí se a my ho můžeme pak easy peasy zabít. Jo? Teď je zase blbý, že ten vák určitě nedojde sem. Jo, takhle, nedojde sem. Sem by došel, jenže to by nevyhrál ten vák. To by bylo docela blbé. Tři cigory. Přemýšlím, kam ten vák poslat. Jako ty vágy. A teď ještě navíc, že já bych je chtěl poslat oba najednou a to se nestane. On vždycky pojede jeden a pak pojede druhý, že? Takže to znamená, kdybych tyhle dva poslal na tohle, tak po ní budou útočit postupně. Tenhle má sice o jeden regiment větší armádu, ale tenhle má víc. Má Minotaury 2, nějaký jezdectvo Cigora z Plozence. Tenhle má zase tři Cigory z Plozence. Obra dokonce, ty bráho. Ten bude silnější, ten asi. I když proti pekelným kanónu. Já se obávám, aby ten vák, nebo vák, aby to stádo nezmizelo, než ho nějakým způsobem využiju. Oh shit. Tak jo, no. Já bych ho nejradši poslal jednu silnou z těch jednotek, ale tyhle jsou spojený, takže to nic neuděláme a tohle to neporazí. Helejte se, uděláme to takhle. Dáme to takhle. Ty krávo, tady ještě čtvrtá armáda. Do prkínka. Tak to je docela průser, ale prosím pěkně. Ještě, že jsme se hnuli, oni šli na nás, to bylo jasný. Co ty stáda, dokázali to zní? Jo, ty stáda máme po stádu. Ty vole, tady bude masakr. Bitva obrokel, vřeštící stádo, zničeno, odhalený pokus o přepadení. Tak, teďka to bude masakr. Tak ze všech těch let's playů jsem myslel, že skončí dřív říče, nebo že skončí dřív v úspěšném dohrání v nějakým zelenokošci a ono dost možná skončí bestie. I když já potřebuji teďka zrušit dvě série z Warhammeru, abych měl místo pro nějaký další. A zatím největšími kandidáty je říše a zelenokošce, ale vypadá to asi na zelenokošce a bestie, nebo říši a bestie. No, teď otázka. Budeme utíkat, anebo budeme bojovat? Já říkám bojovat! A ukončíme let's play aspoň. Tohle určitě rychlost zaplňování ztrát, k ničemu rozhody, k ničemu náklady, k ničemu... Bestiální sklony máme. Za každou rtu. Malagor. A jdem na to. Akorát ten vák tam teda nebude, ale on by se tam stejně nevyšel asi. On by se tam stejně asi nevyšel, takže... To je jedno. Přepadli jsme? Nepřepadli asi, co? Přepadení se nezdařilo.
Zajímavé, že tam, je škoda, že tam nenapíše tu zprávu, jakože se to přepadení nezdařilo. To je škoda. Tak tohle bude docela těžký masakr, protože jsem počítal s přepadením a tohle to rozhodně není pravda, teda ta rovnováha sil. To rozhodně není pravda, protože ta jízda nás totálně zničí. To je jasný. To je prostě jasný. Ta jízda nás... My nemáme nic prostě proti té jízdě, takže... Fucking hell. Moždíře nás dojebou. Já jsem doufal v přepadení. Přepadení se nekoná. Jdeme bojovat. Jdeme se... pokusit o nemožné. Kdyby aspoň útočili oni, nějaká šance by tam byla. Takhle s naším útokem to bude horší. Co použít proti jejich jízdě? Nic prostě, já prostě nemám nic proti jejich jízdě, že jo. Naše jízda je chabá proti ním, to je jasný. Jo. Na to, jako co použít proti té říšské gardě, ale co použít proti těm průkopníkům. To je ono. A navíc tu svoji jízdu já bych potřeboval použít proti moždířům. Jo. Proti moždířům budou se použít psy váleční. Jenže ty jsou od jednoho kvílka, jsou Kazrakovi. A ty, než se dostanou na bojiště, to bude chvilku trvat, takže nás dost možná ty moždíře trošku podsuchají, trošku hodně. Zkusíme štěstí, protože tohle je katastrofální 9. A je to ještě horší, jo, ty vole. Máme výškovou převahu, což je teda paráda, ale... We are doomed! Tyjo, mohli bychom mít nějaký bonus z toho, že válčíme na chaosem splundrované zemi. Ale to asi nebude. Tak, kdo má čelní postavení? Smečky gorů. Bestie z močálu a tahle smečka gorů. Hoši, vy budete muset udělat útok. Stejně tak to mají lovci lidí a smečka ungorů. A stejně tak to mají centigoři. To bude naše úderná jednotka. Fakultát. Tak, střelci taky ne. Střelci taky. Střelci se taky vydají do lesů. Taxi. Zavoláme si taxi. Proč ne? Jediný, kdo nemá... Je horda se vyvrahů, což sedí. Kozlí válečníci, družina veteránů a kdo tady je? Hambaládova zouba. Vy se vydáte na čelní útok, ale vydáme se asi z téhle strany, protože tady jim přijdou posily. Tak. To samý platí pro vás. Já bych možná to viděl na větší asi... rozestupy. Aby ty moždíře neměli takový schrumáže cílů, ale to je jedno, oni budou točit stejně na regiment, takže to je fuk. Malagore, ty se budeš muset vytasit s nějakýma úžasnýma trikama a kouzlama, protože jinak jsme pěkně v hajzlu. Rozdělili jsme armádu, což není nikdy dobrý, ale myslím, že nám nic teďka nezbývá. Teď se nám odkrylo postavení jejich armády. A tady mají kušníky. Tady mají kušníky, dva regimenty kušníků. Halapartníky, jízdu mají tady. Jsou průkopníci, no, ty nás budou pěkně s těma svýma kanónama. To jsou samopaly normálně. To jsou samopaly, to není možný. To není fér, chudínky bestie. Jo, a problém bude teda s tím, s Kazrakem, než přijde.
Tak jo, zahájíme bitvu. Trošku to zapauzujeme. A mohli bychom se vydat teda asi lesem. Lesem, nelesem. Jak má dosah ten moždíř? Jo, ten moždíř má dosah už přímo skoro na nás, takže to je... Co kdybychom se ty ještě nehybali trošku? Oni se přeskupujou. Oni nás zahlídli. Zahlídli nás v lesích. Ou, oh, tady vyjela regiment průkupníků. Jak to vypadá s posilami Kazraka, jednookého? Kazrakovy posily. Lidožraví a smečka gorů společně s pleby by se mohli vydat tady do lesů. Demoničtí pesani spolu s falkovou smečkou. Ty půjdou s nima, protože já bych potřeboval, jak to tady vypadá. No, hlavně je teda pošlu už, aby mohli jít. Ty možíře musíme napadnout. Oni budou pomalejší, takže... Falková smečka by to mohla zjít po kraji mapy. A napadnout dozad ty moždíře. Tágoši, Hafánci, běžte. Máte určitě hlad. Tak, vás musíme okamžitě začít posouvat. A já teďka nevím úplně, jestli je vyslat. Jestli je vyslat rychle, anebo jestli je vyslat pomalu, to je otázka. Protože oni, když se tam dostanou, tak budou strašně zadýchaný. Já jsem se chtěl dostat s touhle armádou sem, rychle. Ono by bylo nejlepší, kdyby všichni zautočili v jednu chvíli, ale to asi nebude úplně možný. Nebo bude, ale ono by bylo nejlepší, kdyby naše jednotky zautočili v jednu chvíli na tuhle armádu, až pak postupně si poradili s touhle armádou, jenže to z časového hlediska samozřejmě možný není. Takže my budeme muset se tam začít přesouvat. A naši lučišníci se postaví semhle. Jezdectvo by to mohlo vzít tudy. A sebevražedný útok bestí z močálu se smečkou gorů by mohl odlákat pozornost nepřítele. Oni jsou, tyhle první jsou se štítama, ne? Ne, to jsou magoři bez štítu. Tohle co jsou ungoři. Se štítama. Takže tyhle ty ještě zpomalíme trošku. Ty hoši, vy zpomalte. Všichni se přesouvají. Všichni v podstatě zastavili už. Takže se přesuňte dopředu. Proč tihle? A tihle? Ovládání trošku nedává. Napadněte je. Tak, falková smečko. Výborně. A myslím si, že bychom se mohli vydat už i s touhle armádou. Tak. A... naše jednotky postupují kupředu. Počkejte, já vás potřebuju, ale rychle. A vás potřebuju pomalu teda. Vás potřebuju rychle. Tak. Rozkazy zase jakž takž rozdány. Malagore, kde seš? Kde je Malagor? Budeme muset použít sílu našich kouzel.
sebevražedný útok jezdectva. Jsou průkopníci. Tam je problém trošku, že ta... Ty vole. Jako odlákali jsme pozornost dobře. Ale otázka je, jestli to bude stačit. Malagore, šamane vřeštícího stáda sešli hrůzu na nepřátele bestý. Vyjdi z lesa. Ti, co tady prosím pěkně dělají, ty vole, to je taky banda psů. Dopředu, pánové, dopředu. Tak. Tady na nás čeká jízda, teda to je... O, dobře, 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 Malagor. Sešli to? Nice, Malagore. A to je na něho. To nevím, jestli se... Sem, sešli to, dělej, sešli to, to musí být. Pau. Ne, nehoňte ty střelce, to je zbytečný. Dělej, kazraku, do útoku. Potřebujeme zastavit, potřebujeme rozdat rozkazy. Tak. Na velký... Ne, bestigory dáme na velký meče. Ty zautoč na tyhle z ty halapartníky. Minotauři. Co je tohle průkopníci? Střelci z pušek. Tady jsou sami střelecké jednotky. Velký meče. Tak. Vyběžte na ty střelce z pušek. A jízda, falková smečka. Teď tam musí zautočit. Vy se sformujte centikoři, výborně. A kotej máme ještě. Tady máme vysanovat divoká forma, to je způsob zranění bojujícím. Počkej, jak to, co to dělá? Vysoká rozpočet proti výkonu zranění, slabé proti výkonu. Počkej, cože? Mluvíme přes jednotky v dosahu, jasně. Takže... Semhle. Bude trvat, než to sešle teda. Kazraku, bojuj! Beastman! Palte, Kazraku. Malagore, kde seš? Malagor pálí. Tady, schrumáš. Pál. To je bestie. Falko a smečka, výborně. A demoniční pesani. Enemy Wizards. Malagor, MVP. Oh, sakra. Na Malagora jede říšská garda. Podpořte ho. Malagore, stáhni se. Malagore, kurva, stáhni se. Podpoř se, stáhni se. Do prdele, fuck. Dozad jim vpadněte. Dozad, průkopníkům, centigoři. Nice. Vyměňte si salvu tady s těma střelcema.
Kde je Malagor? Ne, Malagore, ne! Ne, Malagore, ne! Fuck, Malagor zdrhal už. Do prdele, ne, Malagora, nesměj. Malagora, ne! Oni mi ničej Malagora! Zapte je všechny! Nemáme Kazraka. Tak, potřebujeme pesany, kde máme pesany? Ne, to jsou centigoři, kde jsou pesani? Tady. Tady bojujou. Stáhněte se. Co tady ta pěchota stojí, ty vole? Kde je Kazrak? Kde je Kazrak? Kazraku, ty vole, jdi na toho jejich Borise. A vy jednotky, přesuňte se sem, tady se formuje jejich nová síla. Sakra, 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 sformujte se. Už tady máme celý regiment. Ty vole, tady máme ještě regimentů. Dopředu. Do útoku. Co to je? To je hrdina, ne? Jasně. Přežil to Malagor? Kde je Malagor? Ty vole, Malagor. Zpátky Malagore. Možná nějaký kouzlíčko ještě. Nechoď tam, to je zbytečný. Nebudeme tě riskovat, Malagore. Minotauři, zapte Guntra. Tyhle, tady máme... vítězství. Sladké to vítězství, prstý. Tak to je paráda. Bestie zvítězili. Nice. Teda, jako... Ovládat tyhle ty armády obrovský, to je teda něco. To je teda opravdu něco. To vám teda povím. A ještě u toho se pokoušet o nějaký komentář, ale... Ale jo. Samozřejmě to mohlo být lepší. Vždycky to může být lepší. Tak já nejsem žádný komandér velký, velitel. 16, počkej, 16, zapte, jde, zapte ho, 16 má jenom HPček, zapte ho, ty vole. Ale počkej, vy už přestaňte, vy tam... vraždíte vlastní jednotky. Dožiňte ho. Jo, smečka gorů. Dohání. Jaký zmalovaný. A... Za ní běží smečka obrovská. Bych asi měl teda... Ty krávo! Přišel o hlavu. Dobrý, konec bitvy. Těsné vítězství. A upřímně zase tak těsný nebylo. Nebylo ani tak rozhodný teda, ale nebylo zase tak ani těsný. Ano, měli jsme výraznou početní převahu. Ovšem musíte brát v potaz, že máme základní jednotky jako Ungory a Gory. A oni měli halpartníky a velký meče a říšskou gardu a průkopníky a takovýhle jednotky. Jo. Navíc měli 2, 4, 6 hrdinů. 6 hrdinů. 6 hrdinů. No, taky to hraju na normální obtížnost, že? A teda upřímně, ty bestie jsou jednodušší než třeba
ty lidi, ta kampaň za lidi. Tak jak jsme na tom? Malagor. On zabil jenom 8 vojáků, ty bláho, ale udělal dost slušnou paseku, jako. Dost je oslabil a vystrašil a vyděsil. 87. To je dobrý, ty bláho. Bestie z bočálu 31. Prostě, no, tak tam stáli a běžel kolem říčských voják, tak ho sejmuli. 87, 7. To jsou ty regimenty, které se vůbec nedostali do boje, jsem nějak zapomněl. Jenom 2 vojáky zabili. 26, horda sebevrahu opět dostala svému jménu, zbylo jich jenom 15. Je vtipný, jak... Já teda nevím, jestli to fakt, jestli se to fakt tak děje, ale že přijde, zůstalo jenom 15 vojáků, že, z toho regimentu. To znamená, jenom 15 vojáků by mělo mít hodnost číslo 3. A to je prostě jenom zlomek toho celkového počtu v tom regimentu. To znamená, jakmile doplníme stavy, tak ten regiment už by neměl mít hodnost 3, ale třeba nějakou 1,5 nebo 1 nebo něco. Mělo by se to rozmělnit v tom. A ono se to asi neděje, že? 30, 17, nebo možná děje, ale není nějak asi výrazně. 35. Jízda, ta zapracovala, ale to bylo chytrý, teda tam poslat tu jízdu, oni přežili, teda zajímavým, jako nečekal jsem, že Centigoři přežijou. Ale dobře, protože změnili úplně postavení ty říští vojáci a my jsme měli možnost je dobít. Jak u Kazraka. Kazrak zabil kolik? 20 jenom? To jsem tam nějak nepostřihl. Bestigoři, ty si to tam dobře dávali. Dobře. Jak na tom je naše smečka? Oh, 105 demoničtí pesaní, 105 falková smečka. Tak, ty jsou MVP, no. 65 skupina sebevrahů. Počkej, skupina sebevrahů a tady je horda sebevrahů. Ha! No tohle je lepší. Co jsou lepší sebevrazy tohle? 93, 2, 6... Hezký. Co my uděláme? 1200? Bestiální zuřivost určitě nebudeme. O tu se určitě nepřipravíme a musíme doplnit totiž stavy. Máme strašně málo. Super. No. Problém je, že to byly jenom 2 armády ze 4. Kaťuše. Já koukám, že ten počítač, oni hodně kupujou tyhle ty říšský kapitány. Jako do těch armád. Mně to úplně nepřijde jako dobrá věc. Nevím. Přemýšlím teďka o Let's Play za říši. Sakra, nemůžu do táborového postavení. No, dobrý. Máme zase nějaký peníze. Můžeme zase pak něco postavit. Nemůžeme, nemáme růst hordy. Horda je v háji, úplně v háji horda. Růstem, tak. To nevadí, odklikneme kolo, uvidíme, co se bude dít. Máme vák. Ne, vák se přesunul. Vák se přesunul a někoho zabil. Vák se přesunul a někoho zabil. Že by? A přišli jsme vo vák. Shit. Co chtějí? Zelený kůže. Co po nás chtějí dohodavnou tučení? Proč ne? Spojenci vytáhli vřeštící sádo. Jo, takže naše stádo rozdrtilo nepřítele. Jo. Naše stádo rozdrtilo dalšího nepřítele. To byly ty dvě armády teda. A pak naše stádo padlo v boji. Ale to myslím, že bylo docela dobrý využití vřeštícího stáda. Co? A ono nepadlo, ono se stáhlo. Ono přežilo. A tady je někde ještě jedna armáda nepřátelská. Ne. Situace v skutku zajímavá zde, ale budeme to muset nechat na příště.
proč nemůžu do tábora? Nemůžu zaujmout přímo před zraky vojska. Aha, já jsem moc blízko, jako takhle. Ou. Oh. On se tady pokouší přepadat. Můžu já... se... proč se nemůžu s ním... to já můžu jenom zaútočit v podstatě teďka. To bude ale zajímavá bitva, protože my tam máme stádo, my tam máme Malagora. Ty kráv. Jenže všechny ty jednotky jsou podsuchaný, to budeme muset nějak pospojovat asi, a to si budu muset všechno sepsat, koho jsem pospojoval, abych ho pak znovu nahradil. Protože takhle by to asi nešlo, ty bláho. Jo, to je dost impossible. No, každopádně, ale to je věc pro příští díl, to je věc pro příští díl, to už se sem dneska nevejde, už je tady zase až hodin. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tady komplikovanou situaci u Brokelu a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.